Vítejte u dnešního videa. Máte raději psy nebo kočky? O kočkách se říká, že mají 9 životů a že jsou mnohem samostatnější než psy. Ovšem, i chování koček má svá pravidla. V dnešním videu se podíváme na 5 věcí, na které je třeba si dát při chovu koček pozor. Některé jim totiž mohou život velmi znepříjemnit, nebo dokonce mít pro kočku přímo fatální důsledky. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo. Hlazení na břiše. Chování koček je v mnoha ohledech odlišné od chování psů a pokud si kočka lehne na záda a odhalí vám bříško, rozhodně to není signál k tomu, že chce na něm pohladit. Je to nejzranitelnější část jejího těla a odhalením vám dává velkou důvěru. Ovšem, hlazení jako takové ji na břiše většinou není příjemné, což může řešit útěkem, případně poškrábáním či pokousáním. Pokud tedy budete chtít kočku podrbat, pak zvolte jinou část těla, například kolem uší, pod bradou či na hřbetě u ocásku. Nejméně příjemné je kočkám hlazení celou dlaní, při kterém vzniká statická elektřina. Mnohem vhodnější je jemné škrábání prsty. Čtvrté místo. Oční kontakt. Když na vás kočka upřeně zírá, správně byste jí pohled z očí do očí neměli opětovat. A pokud se tak stane, rozhodně na ní nezírejte moc dlouho. Ve světě koček může být oční kontakt znamením konfrontace a dlouhý, upřený pohled do očí může kočka vyhodnotit jako výhrušku či zastrašování. Sami to totiž používají v případě, že chtějí zastrašit jinou kočku. Pokud tedy chcete navázat přátelský kontakt s cizí kočkou, nikdy nezačínejte upřeným pohledem. Vhodné je si kočky spíše nevšímat a nenavazovat s ní dlouhý oční kontakt. Třetí místo. Stříhání srsti. Na internetu občas kolují fotky koček ostříhaných na lva, kdy je jim ponechána pouze srst kolem hlavy, nohou a na ocasu. Ovšem, kromě toho, že taková kočka vypadá roztomile, žádné benefity jí to nepřináší, spíše naopak. Podobně, když chcete své kočce ulevit v horkém počasí, ostříhání srsti také není tím správným krokem. Kočičí srst ve skutečnosti pomáhá udržovat kočku jak v chladu, tak i v teple a za normálních okolností není důvod kočku stříhat. Mnoho koček to ani nemá rádo a tak snadno se nenechají. Jedinými důvody, proč se kočky stříhají, jsou dredy nebo plstnatá srst. Kočka si s takovou srstí nedokáže sama poradit a dredy se tak postupně zvětšují. V takovém případě je ale lepší navštívit veterináře a kočku nechat odborně ostříhat pod sedativy. Druhé místo. Trestání. Vycvičit kočku podobně jako psa je opravdu nelehký úkol a kočka z takového výcviku může mít i psychické trauma. Zejména pokud na ní křičíte nebo ji fyzicky trestáte. Kočky jsou totiž velmi citlivé na hlasité zvuky a zvýšený hlas či křik je může snadno vyděsit. Mohou postupem času začít vnímat člověka, který tyto zvuky vydává jako hrozbu a začnou se mu vyhýbat. Pokud vám tedy kočka například začne drápat nábytek nebo neustále skáče na stůl, místo trestu je lepší pořídit speciální škrabadlo a nějaké vysoké bydýlko, na kterém se kočka vyřádí a bude mít dostatečný výhled jako ze stolu. První místo. Mléko. Mnoho lidí má tak nějak zažito, že mléko je pro kočku lahůdkou, nebo že signifikantně přispívá k jejímu zdraví. Jenomže opak je pravdou. Kravské mléko je pro kočku kvůli vysokému obsahu laktózy velmi špatně stravitelné a může jí způsobit zažívací potíže. Chcete-li kočku potěšit mlékem, pořiďte jí speciální mléko pro kočky nebo mléko bez laktózy. Takové mléko pak servírujte kočkám pouze v období kotěcím. Dospělá kočka mléko ke svému zdravému životu vůbec nepotřebuje. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.